Jak vy a Rusové obecně vnímáte odstranění sochy maršála Koněva a další protiruská gesta? Jak si vy osobně vysvětlujete tuto protiruskou hysterii právě v zemích, které bývaly spojenci Sovětského svazu? Víte, já vám řeknu to takhle. Bratr moje babičky, bylo mu 17, když on si připsal jeden rok, aby mohl jít do války. Psal si rok 1943. Ten 17-letý chlápik, kluk, odešel do války a zahynul v Polsku, když se osvobozovala Varšava. Moje babička hledala jeho hrob do konce svého života. A to vždycky v nás zůstalo. Nemáme žádnou rodinu, kde by nebyl člověk, který by buď se nezúčastnil války, nebo není rodina, kde by nebyl člověk, který v té válce buď zahynul, nebo se zúčastnil, nebo se vrátil z té války zraněný. Je to v nás. Je to v mých dětech. Bude to v mých vnucích. Je to vždycky s námi. Ta obrovská bolest těch utrát, té ztráty, těch lidí, co zahynuli tady. 140 tisíc lidí zahynuli, když osvobozovali Československo. To byli, když přijdete na Olšanku, podívejte se, všimnete si, kolik jim bylo, když oni tady zemřeli. Bylo jim 18, 20, 40. To jsou lidi, které zahynuli, protože oni osvobozovali nejenom svou vlast, oni pak ještě osvobozovali Evropu. Takže pro mě, když se nejdříve odstránila památní deska z magistrátu, to byl pro mě, já jsem prostě normálně brečela. Navíc, mluvila jsem s Natalí Vannou Koněvovou, s dcerou maršala Koněva. A ona mi ukázala gramotu, kterou kdysi starosta primátor Prahy předal Koněvovi, kde bylo napsáno, vlastně na té gramotě je napsáno, že na věky věčné, což znamená provždy se na zdí magistrátu připevňuje ta památní deska. Teď ta deska je pryč a mě vlastně je to nejenom já. Prostě nejenom já. A neznám člověka. Já neznám. To neznamená, že oni neexistují. Ale já prostě neznám člověka, kterého by to nezasahlo. Co se bude s tím dít dál? No já prostě doufám, že přece spravedlnost zvítězí. Pravda a láska zvítězí.